Tak, je tady pan Odvárka. Je, tak to je dobře, pane Odvárko. Tak teď se tady podíváme. Jo, tohle je dobrý, protože stovky homosexuálních párů chtějí adoptovat Tomia Okamaru, doufají, že skočí z okna. On totiž řekl, že než by se narodil do rodiny s dvěma jaksi, nebo s párem homosexuálů, že to by radši skočil z okna, tak oni mu tu možnost nabízejí. Samoa, ostrovy kanibalů už turisty vítají s otevřenou náručí. Asi jsou vyhladovění. Muž neunesl rozchod na 1. máje, ex-přítelkyni nakopl do hýždí a zničil jí koloběžku. To je jak zpráva z dětského hřiště. To je zvláštní. Z kominíka se stal hrobníkem. Je tu perfektní kolektiv, říká. Věřím. Policie zatkla muže po honičce ve vodním kanálu, řítil se rychlostí 6 km v hodině. No, tak to je ta říční problematika. A dívka po týdnu v novém bytě zjistila, že bydlí v rezidenci pro seniory. Že si toho předtím nevšimla, je přinejmenším zajímavý nebo nápadný. Na druhou stranu, tam se mohla cítit skutečně v bezpečí. Britce zmrazili internetovou platbu kvůli klisně ISIS. Mysleli si, že je teroristka. No když máte klisnu, která se jmenuje ISIS, což je zkrátka pro Islámský stát, to ty komputery z toho okamžitě vytáhnou a hned vás znemožnějí. To jako si musí pojmenovat nějak normálně. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.